Ty vole, ty jsi pitome! Vole, máš jsi kurve! Kurve, já vole, jsi Anna Schultz. Anna Schultz versus Macheta. Anna Schultz versus Johnny Macheta. Hele, Duklok, ty vole, Duklok mi je dobrý zdroj zpráv. Já přiložím Dukloka do češtiny a udělám z něj takovej výcuc, nemáte zač. Jmenuji prostě pár dní Airsoftu a máme... 16! Majku, děkuji za 16 měsíc, vítej zpátky. What the fuck? Dobrý kámo, večer, Herlove. Venuje prostě pár dní Airsoftu a máme výmeška také dôležité veci. Bežte kuknúť Airsoft videa, obidve boli v trendoch. Čaute všetci, ja vás vítam pri dnešnom Rekaste. Dal som vám trošku taký osobný... Má zbráň ruce nahoru. Čo za hovná riešite v tých Čechách zas do boha? Kámo, Anička Schultz, kámo. Normálne... Herdin, ona na potřetí... Zamířil neomylně do pusy, máš to mezi kozama, ne, mám to ve vlasek. Onka TOS? Premi, co tam děláš s tou svojí? Ježíši Kriste. To je jaká 24 hodinovka, jo? Skara. Ty vám porto dám. Do třetice všeho dobrýho. Dobrý, už na tom jsou chlupy, no. Nevadí to, vofoukej, pojď. Hoď mi to zpátky. Dělej. To je čokoládka nějaká. Tak takhle nemám šanci se trefit. Just give me money! Vyschov ti 5 koruna česká 20, hovno, hašším, tak to nahodím i kosku a donesu popcorn peckalul. Ty vole, skoro! Aspoň mi to nespadlo. No, máš to mezi kozama. Ne, mám to ve vlasech. Je, nevadí, tak pojď ještě jednou. Tvoj smysly. Voice mysli jsou funny, ale na kvík to nestačí. Majku, děkuju ti. Zdravím Aničku, jak pozera toto videjko. Pre tých, kdo neviete, Anička Schultz je jedna z najviac vplyvných... Ban na streamu zbraň. Ano, borec vystřel z airsoftky na videu, na který se koukám ze zbraně. Je tam přidaný efekt, že to vystřelilo a já za to dostanu ban, ty vole. Takže vybanujte celou GTA sekci kvůli tomu, že se tam střílí, vole. Influencer je dostala za to aj krásné ohodnotenie Czech Social Awards, čo je reálne akože ocenenie za to, že vieš spraviť storku. Tak prosím, pekne urobila podľa našich českých kolegov, či už reakčných, alebo celkovo youtuberských, alebo celkovo komunity. Neskutočný prešlap, kámo, normálne, jak si to mohla dovoliť? Mu to edituje, ty vole. Kdo mu to edituje, bo hrozný. Anička Schultzová totiž to na svém Instagramu. On sám, aha, oh shit, sorry. Normálně, že armádu lidí. Normálně, že Hitler jej závidí, kolko tam je lidí. Kámo, pozor, ale uvěřená. 654 tisíc lidí, god damn. Kto toto robí? Kto si sadne na linku? Buďme k sebe úprimní. Dala prostě na svoj Instagram následovné video, dobré? Tak mamka zase něco doporučila, tak to chci vidět teda. Jo, počka, to už jsem někde viděl, ty vole. To už jsem někde viděl. Oh, what the fuck, to fakt jde? Hello, a ještě zpátky, počkej, toč to. Normálně se zastav. Kámo. Ty vole. Anna Schultzová si dala igelitový sáček na hlavu. Však to není přešlap, to je dobře. Já mám si prdel. Stavme a uvedomme si, že normálně igelitový sáčok nepustí věci? Ne, že by se používal na nosení už asi 100 ročí. Ale kámo, nepustí veci. Čiže dámy a páni, aby ste vedeli celú srandu okolo tohto, Anička Schultzová údajne od svojej maminky počula lifehack, že keď si nechceš zasrať mikinu alebo tričko alebo čokoľvek si dáš cez hlavu, tak si daj na ksicht proste sáčok, obleč sa a všetko je v čiliku. No a proste si neotřeš tú masku make-upu, co máš na ksichte do toho. To je dobrý, to je docela fajn. Anička Schultzová
čo je prvá vec, čo ju napadlo? Easy content na storku, poďme to dať von. A mne osobne je to celkom jedno. Hej, Danny Treeman ma naučil, že každý si je sám za seba zodpovedný. Ale proste celý internet sa poburil nad tým, že teda Anička nabada decka na... Nebo si nedej make-up, aha. Aha. Tak určite, no. Vrcholová Instagram, YouTube influencerka a říkáš jí, ať nepoužívá make-up. Jsi posral, ne? Jak má dělat business, to jako má ukazovat sama sebe, tak jak vypadá ve skutečnosti na těch sociálních sítích, ti hrabe, jak to asi má udělat, ty vole. A to, aby si dávali sáčky na hlavu. Nejdřív se obleč a pak se nalič, jo, takhle. Oh shit, zase ban. Jo, dobrý, jenom na chvilku to laglo. A dusili se v nich. Hej, pozor, jasné, okej, poďme sa teraz nad tým zamysliť bez srandičiek. Je to trošku chujovina, lebo je nám jasné, čo vedia dnešné deti. Hej, keď videli, že Tari skáče parkour, tak skákali po cintorinoch parkour, čo není úplne v pohode, čiže chápem, odkiaľ takzvané vítr fouka, aby nás teda Češi pochopili. A ja moc Aničku nepoznám, ale náš... Ty Vítvix na to natočil reakci, ne. Mám si kouknout čete. Časti, na rozdiel od iných českých, je youtuberských a instagramových kolegov, keď niečo posrala, tak sa za to vedela adekvátne ospravedlniť. Neviem, či to tu ešte niekde nájdem záznam, pretože ľudia najradšej majú teda hovna dávať von a nedávajú moc von práve to, čo je na tom tá pekná stránka, ale poviem na to. Mám do direktu a na internet a všude možne a strhla sa úplne lavina o mý včerejší instastory, jak si dávam igletovej sáček na hlavu. Uznávam, byla to blbost, nedávejte si igletový sáčky na hlavu, i když doufám, že ste natolik vyspelí, nebo protože Instagram od 13 a dál, takže byste to... Instagram od 13, ty vole. Ty byl Instagram od 13, že by tam fakt mohli bejt jenom 13-letý děcka. Tak na to nic nedáváte, protože to nemá smysl. Tohle jako nedělali a nenechávali byste si igelitovej sáček na hlavě, protože ani já jsem... Hej, já to chápem. Ona to brala tak, že proste je to pekný lifehack, ona robí make-up, tak možno si niekto proste tento lifehack make-upový zoberie k srdiečku a bude ho používať a príde mu celkom prakticky a nemyslela na to, že proste bude takýto shitstorm okolo toho, ale našťastie vedela zapnúť kameru, alebo teda v jej prípade mobil a povedať normálne, že sorry, bola to chujovina, dúfam, že máte rozum. Čo iné tam môže spraviť? Buďme k sebe úprimní. Čo ale mňa trošku nasralo je, že človek... Čo ďalaj dneska v noci? Takový chrýsabíku, kež bych to dostával během hraní, kdy jsem nemusel na nic jako koukat. Ale děkuji moc, Makince, děkuji za 15 měsíců, vítej zpátky, vítejte všichni, děkuji vám moc za vaše penízky. Ktorý podľa mňa nemá vôbec potrebu do takýchto vecí niečo hovoriť, alebo možno má asi cítil nejakú, tak mohol by to vyriešiť na tej platforme, kde to začalo a nerobiť o tom, kámo, 10-34 minútové video, kde bude hovoriť o zle jmene našu. Teraz ma počúvajte, toto je Janko Nožiček, čavo má tunak notičku, tak ja neviem prečo robí reakčné video, kámo, máš notičku, tak ser na to. Ale čavo venoval. Mu to prošlo s tým Atarym, tak proste skúsil to aj s Šulcovou, no a tentokrát už pořádne, pretože dělat videa na YouTube je víc trendy. Víte, jak se dozvěděl ten René Dunk o Tarym, jak zareagoval na to malýho kidíka? Dozvěděl se to od Johnnyho Machety, protože to postnul na Twitter. Samozřejmě useknutý tak, aby tam nebylo to ne sranda. A to je přesně to, o čem jsem mluvil, prostě nic. Najednou lidi zjistí, vole, že někdo udělal fuck up, že tady udělal nějaký fuck up, tak prostě se všichni do ní pustí, řeknou si, ty pičo, lidi to sledujou, ty vole, to je free content, tak pojďme si najít někoho dalšího. Hele, Vlček chodí se 13, jo, tak nemohu všichni zhejtit. A teďka prostě to dojde do bodu, kde dlouho nikoho nemohli najít a prostě Anna Šulcová udělala fuck up, i když je to podle mě úplná píčovina, tak prostě stejně z toho chcou chytit, protože prostě ví, že ta reakce na tady tohle je prostě populární, no. Akorát teďka už podle mě to je přehnaný. Protože jako jestli někdo je schopnej vyprodukovat koitusem tak retardovaný děcko, aby si dalo sáček na hlavu a nechalo si ho tam a dejchalo v něm, ty vole, tak by se stejně roznožovat neměl.
10 minút tomu, ako preafektovane hovorí o Aničke Schulz, že všetko posrala, že keď už vyhráš ocenenie storka roka, tak by si mal trošku rozmýšľať. Jonáš, my to chápeme, ale myslím si, že rovnaký dopad by to malo aj na tvojom Instagrame. Aspoň ja si osobne myslím za seba. Čiže Janko Nožiček, takýmto krásnym afektom, ja chcem, aby ste si iba chvíľku vypočuli, hej? Že každý váš krok sledují stati... Počkej, ja to chci vidieť, ty vole. A on to už asi už smazal, že? To nemohol tam nechat. What the fuck? Moje jméno je Jonáš a dneska... Dneska vám musím říct velice vážnou situaci, která se děje na Instagramu. Když jsem to spatřil, byl jsem šokován. Anna Schulz si dala igelitový sáček na hlavu. A hnedka jsem pochopil, že veškerý její following teďka bude dělat to samé. Musil jsem zapnout YouTube, zapnout kameru a okamžitě vám říct, a to neděláte. Doufám, že zachráním tímto spoustu dětských životů. Jsem měl popravdě v plánu úplně jiný věci, než sedět na tomhle křesle a točit pro vás tohle video. Jenomže jsem na Instagramu našel Instastories, kde bylo něco, co mi nepřijde úplně normální. Představte si, že jste student vysoké školy. Že každý váš krok sledují statisíce lidí. Všechno, co uděláte na internetu, vidí přes 600 tisíc lidí. A oni to udělají taky hnedka, protože lidi jsou až tak vymletí, že prostě si dají sáček na hlavu a nechají ten sáček na té hlavě a budou ho tam mít, dokud prostě jim nedojde v tom sáčku kyslík. A neudusí se. Já si neumím představit, jak vypadá 600 tisíc lidí. Je to prostě, jako by každý váš krok sledovali Pardubice, Hradec, Ústí, Český Budějovice, Olomouc, Liberec a část Plzně. A když vás sleduje takovýhle počet lidí, tak by člověk, i když je sebe víc mladší, měl podle mě přemýšlet nad tím, co na ten internet dá. A já jsem si kdysi dávno řekl, že k Aničce Schulzové se už vyjadřovat nebudu, protože mi to za to nestojí. Jenomže když tady udělal něco, co se podle mě nedělá, tak... To je přesně ono. Tady udělal něco, co se nedělá, tak jsme ho zkásnuli, udělali jsme reakci. A teďka tady máme další upsí. Oh, čekám views, oh yeah, jdeme točit. Něco ve mně mi říkalo, hele, nemůžeš to nechat jenom tak bejt. Jasně, nic ti do toho náši není, ale někdo by měl říct lidem, že tohle není úplně morálně správně. A to, co jsem viděl u Aničky Schulzové, mě opět říká, že... Tohle prostě není správný, jenom v rychlosti. Mluvím tady o slečně, která dvakrát za sebou, možná dokonce třikrát, vyhrála Social Global Awards. Největší ocenění pro lidi, kteří mají vliv na další lidi na internetu. Je to videoblogerka roku, reprezentovala nás jako Českou republiku v nějaký celosvětový soutěži právě toho Social Awards. Kámo, to se fakt v tom dělají skurvený soutěže, vole. To si nažene, vole, na storyčkách na Instagramu nejvíc děcek. Já se poseru. A Anička Schulzová prostě na svůj Instagram, kde jí sleduje přes 600 tisíc lidí. Doufám, že tam je kategorie, kdo v Holandsku pošlape nejvíc tulipánů, ty vole. A nebo kdo rozeslal nejvíc e-mailů hotelům, že je influencer, že tam chce přespat zadarmo. Nebo třeba promenáda s mobilem. Vypadá nejvíc sexy to, jak čumí, vole, furt do toho. Každý Instastories vidí přes 100 000 lidí. To je jakoby každý obyvatel Hradce Králové, odkud já pocházím, viděl to, co Anička dělá. Anička na svůj Instagram prostě dala takovýhle video. Kamu?
Zajímavé, čím tam mele 10 minut prostě. Má na tom reklamy? Jako kdybych chtěl ukázat pointu, že prostě mu záleží na bezpečnosti těch mladých diváků Aničky Šulcové, tak ta to nedá reklamy. Čau lidi, moje... OK, tak aspoň že tak. Akorát ono už to, myslím, nezobrazuje ty žlutý čárečky, tak uvidíme časem. Králové, odkud já pocházím... Dvakrát spíš dobrý to, nápad. Anička, Anička svůj Instagram postřela takový video. Tak mám káze... Jedna a půl. ...něco doporučila, tak to chci vidět. Oh, what the fuck, to fakt je. Je to sračka, sračka. Bet, počkaj. Za chvíku spraví video aj o tebe. Ako budou deti kvůli tebe pít galon mléka. A budou zvracať. A umírať. Šame, Pavle. Šame. Psím tě, ty vole. Galon mlíka, ty vole. Tolik mlíka děcka neseženou. 50 korun. Kolik stojí galon mlíka víc jak 50 korun? Jste moc chudí na to, abyste vypili galon. To prostě nemáte. Počkej, proč to? To naopak. Co? Tu mikinu? No tak smysl jste pochopili. A teď to zkusím vyslít. Počkat. A teď přichází ta kritická část. Ne, je to... Je to asi lepší. Já vlastně jako popravdě nevím, co je na tomhle videu nejhorší. To, že jí to doporučila její maminka, zdravím paní Šulcová. Mě se hrozně těžko formulují myšlenky v tomhle videu, protože já nevěřím vlastním očím, že jsem viděl to, co jsem viděl. Že se děje to, co se děje. Že prostě něčí mamka doporučí, aby si člověk dal igelitový pytlík na hlavu, když nás už ve školce učí, že igelitě, jak si hlavně děti nedávejte na hlavu. Ta dcera to udělá a dá to na internet, kde to uvidí 100 000 dětí. 100 000 dětí. Anička by mohla říct, že moji diváci nejsou hloupí, aby něco takového dělali, a nebo já vlastně ani nevím, jak by mohla vysvětlit to, že lidi to určitě nebudou opakovat, když jim tady vlastně ukáže vychytávku, kterou jí poradila maminka. Aničku prostě sledují děti. A i když se Anička může ohánět statistikama jako... Hele, já nikdo není tak hloupý, ani diváci Šulcové, ani diváci nikoho, prostě nejsou tak hloupí, ty vole. Jestli by někdo byl tak hloupý, aby si dal sáček na hlavu a prostě udusil se v tom, tak je moc hloupý na to dýchat anyway. Instagram, Facebook a YouTube říkají, že jí nesledují děti. Já si myslím, že dneska kdokoliv na druhém stupni umí sfalšovat rok narození tak, aby systém si myslel, že už mu je 18. A pokud má někdo takovej vliv na mladí děti, tak by si měl zacházet trochu jinak. Možná pojďme si připomenout, co nám Anička řekla, když vyhrála jednu z těch kategorií. Pro příští roce 2019 udělám něco velkého a bude to inspirovat hodně lidí. Když jsem tohle si jako vybavil, tak jsem si říkal, to je ono? Ty můžeš bojovat to. Já už to chápu. Já už to chápu, tyhle. Prostě to je úplně to samý jak s řezníkem. Prostě vyfrknul Mačetovi nějakou cenu, tak se Mačeta nasadal. A podal si ho, ty vole. Proti plastům, proti školství, vzdělávat lidi, ukazovat jim nějaký hodnoty, směřovat je někam. A ty si dáš igelitový pytlík na hlavu? Já přiznávám, letos mi bude 27 let, jsem prostě starý. Stárnu, spoustě věcem. Drž píču. Drž píču. Fakt 27 let nejseš starý, běž do prdele, co jsi to udělal? Nerozumím. A nad tímhletím kroutím hlavou. Tohle mi prostě hlava nebere, protože... Přece... Aničko, co budeš dělat v případě, že až v září budou děti do školy a rodiče nebudou hlídat? A oni tohle udělají, nebo že se jim to zasekne do zipu u mikiny nebo něco takového? Udusej se. Budeš se cítit jako správný influencer. Budeš se cítit jako někdo, kdo udělal velkou věc. Víte, můj kamarád Ondřej Petr se nedávno na Twitteru ptal, že co lidi nutí točit videa starým po tom, co udělal to, co udělal. Jmenuji se Anička Šulcová a mým povoláním je influencovat děti, aby se udusili. Jej. Mě lidi tam jsou jako, že si jdou pro views a tak dále, ale ono to nakonec nemusí být o tom, že ty lidi chtějí jenom to číslo pod tím videem. Ono možná některým influencům nedochází, co vlastně dělají. A tak jak on tenkrát tvrdil, že mně nedocházelo, že za tím číslem jsou reální lidi, tak Anice Šulcový v jejím věku možná nedochází, že jí sledují děti. A že to, co Anička udělá, oni udělají nejspíš taky, protože Aničce věřej, mají v ní důvěru, mají ji rádi. V dnešním světě se člověk hrozně těžko získává důvěru. To můžeš lehko ztratit. A je možný, že ne. Mám pokračovat, nebo mám jít na TV Twix? Pokračovat jednička, jít na TV Twix dvojka? To je prostě gold, ty vole, jak to řeší.
Důvěřuj ti, Aničko. Když si dám pitlík na hlavu, tak se určitě neuduším. A oh, můj bože, kurva, je čas se nasrat, ty vole. Je čas se nasrat. Opuštěná diskotéka s luxusní výřivkou. Opuštěný dům v Itálii, nálev staré motorky, opuštěná dětská léčebna, nejsilnější svítilna na světě dosvítí až na měsíc. What the fuck? Já to dělám nějaký... Jedná se o sponzorované video, ale pouze o experiment. No tak aspoň něco. Poprvé venčíme naši lišku. OK, fajn. A naši lus radí, dejte si gelit na hlavu, exposed. Čo vás Denny, vítám asu. Denny viděl, že reakce, vole, na fuck-upy mají views, tak teďka se rozhodl dělat taky něco svýho. Novýho videa máme tady další díl exposed, protože se tady na YouTube zase něco málo děje. Oh, what the fuck? To fuck jde? Každý to známe, na YouTube a na Instagramu najdete spoustu užitečných tutoriálů, jako jsou například hudební videa bývalých zkrachovalých umělců, nevídané nahé fotky youtuberů a Teď jsem se skoro posral, ty vole. Nahé fotky a už tam najížděla ta fotka. YouTubere? To je kdo, nevím, co, nechápu. Let's play nerdů, kteří sedí 3 dny v kuse u počítače. Ale čusí, jako za 6 měsíců vítej zpátky, co mu vadí na fetim? Já si myslím, že tam budu já, ty vole. Rie, psal jsem ti na FB. Když tak můžeš odepsat, kdyby si chtěl. S pozdravem Milan H. Jo, no FB, ty to musíš specifikovat. Já jsi ale Siri Milan H. Gratuluju, děkuji. Nebo například užitečné tutoriály, které vám ulehčí každodenní život. Před pár dny jsem totiž narazil na jeden dost zajímavý tutoriál na Instagramu od youtuberky Anny Schulz, kdy se nám snažil ukázat, jak se převlíknout a přitom nerozmazat make-up. Zní to dost lákavě, pojďme se na to podívat. Český Instagram dnes žije videem youtuberky a influencerky Anny Schulzové, která na svém Insta Stories doporučuje, jak si make-upem nezašpinit oblečení. Tak mamka... Jo, i dnes TV, ty vole. Oh, what the fuck, to fuck jde? Hello, a ještě zpátky, počkej, toč to. To naopak. Co, tu mikinu, no tak smysl jsme pochopili. A teď to zkusím vyslít. Počkat. A teď přichází ta kritická část. A i dnes na to natočil reportáž, okay, tohle na mě trošku silný kafe. To snad není možný. Co já na tom Instagramu nevidím? Myslím si, že oficiálně bylo dosaženo dno Instagramu, nebo možná ještě pár levelů níž. Opravdu... Dno bude dosažený, až tam něco postneš ty, Denny, prosím tě. Opravdu nám radí youtuberka, která má 650 tisíc followerů na Instagramu. Takovouhle věc, při který se může zranit ledajaký kido. OK, radit svým fanouškům, kterých teda je jen tak 650 tisíc. Jo, dobře. Tak schválně, udusil se igelitovým sáčkem. Udusil se igelitovým sáčkem, toužil po sebevraždě. Muž udusil igelitovým sáčkem manželku Jitkýní. Udušení se v igelitovém pitlíku. Již dlouho jsem nepublikoval další způsob sebevraždy, tak se k tématu opět vracím. Zejména v USA se poslední době zarozumel velice zajímavý druh sebevraždy. Samozřejmě, kromě toho debilismu přijít do školy jak Terminátora, postřelit tam všechno, co jde. Poslední zbylý nápoj po tomto činu je pak určen do škeble samotného takového střílejícího debila. Řekl jsem nápoj? Chtěl jsem říct náboj. Tímto způsobem je přetáhnutí si igelitové tašky nebo pytlíku přes hlavu a utěsnit si ho na krku gumičkou nebo smyčkou. Užití drog je při tomto sebemordu údajně velice žádoucí. Smrt nastává udušením.
Úsudek o člověku, který volí tento způsob odchodu ze života, si udělejte sami. Musí to být opravdu slast. Patrně nejdříve se chvilku hezky dusíte, pak upadnete do bezvědomí a pokud není nikdo na blízku, odcházíte asi tak během 15 minut do věčných lovišť. Musíš si to obvázat kolem krku a stejně ti trvá 15 minut, než chcípneš, ty vole, jakože... Jo, dokážu si představit malýho kida, vole, jak se tím zadusí omylem. Škoda, že foto není barevné, bylo by dobře vidět, jak taky to člověk změní tím dušením barvu. Ať žijou chuťovky, každopádně tento druh sebevraždy není některá krvavý ani neumožňuje případným čumilům patřičné divadlo, jako třeba při skocích z mostu nebo pod vlak. Fakticky to žádná slast není, musíte překonat sebezáchovu, poněvadž pokud ne, tak ten pytlík ze sebe budete takzvaně trhat a nepřejte si zažít, když vám to nepůjde. Není skutného dýchat igelitku. Ježiši. Není o face right now, weird champ. Jo, trochu jo, no, ty vole. Trochu dance game. Je trošku ironický, že o tom točí do Danny, který má víc odběratelů a točí větší sračky. Já nevím. Prostě musíte se kouknout za tu plentu těch videí, ty vole, že prostě nic. No, málo kdy. U tady těchhlech youtuberů, no, prostě u youtuberů a streamerů a tak. Je... čistě úmysl někoho na to poukázat nebo někoho spravit o něčem nebo udělat čistě nějaký dobro. Si vždycky přemýšlej o tom, jak vyhnat zase ty čísla nahoru. Si čísla, strašně lehce se do toho zapadá. Já jsem měl taky takovej problém. A pomohlo mi to prostě, asi ten měsíční ban byl takovej wake up call, no. Měsíční ban, pak jsem přestal hrát Fortnite a chtěl jsem prostě dělat variety. A když jsem měl 400 diváků na každém streamu, tak mě to začalo být tak nějak uprdele, jaký mám čísla. Pak jsem pochopil, že prostě... Ježiši. Jo, dobrý, já se to zasekl. Pak jsem pochopil, Citrone, děkuji mu ti moc za 42 diváků. Pak jsem pochopil, že ten drive za číslama občas donutí člověka prostě myslet nemorálně, bez jakoby přemýšlení nad svojí sebeúctou a podobně. Prostě čím víc chceš jít po těch číslech, tím víc obětováváš prostě to, jak by se sám rád viděl. Protože lidi chtějí senzaci, lidi chtějí něco unikátního a málo kdy je unikátní chovat se jako normální člověk. Takže lidi dělají challenge, lidi dělají tady tyhle reakce, lidi kopírují videa, prostě snaží se co nejvíc nahrát co největší views na YouTube, na videu, co nejvíc followerů, co největší diváky na streamu. A ono je to dobrý, ale ten mindset vás někdy může prostě dostat do takovejch končin, jako právě třeba toho Taryho. To je prostě klasický případ toho, že prostě jedu ty views, chci jít nahoru, chci mít ty vole, mám skoro 10 milionů diváků za měsíc, chci mít těch 10 míčů, pak chci mít 11 míčů, pak prostě, když už nemáš 11 míčů, tak si úplně říkáš, ty vole, můj kanál jde do sraček, musím okamžitě vymyslet nějakou další píčovinu. A pak prostě, když seš takovýhle mindsetu, tak lehce se ti stane, že dojdeš právě do takovéhohle toho momentu, kdy si řekneš, hele, nemáme na zítra video, jo, diváci půjdou dolů, budou očekávat video, takže ty čísla půjdou dolů, že to dává smysl, že tam neuvidějí video, tak prostě budeš méně relevantní a už to nebudou chtít sledovat tolik, no, zapomnou na tebe nebo půjdou se dívat na video někoho jiného.
Mrdni tam to video, kde jsem jezdil 230 km za hodinu po dálnici. Protože takhle nějak to popisoval, no, že prostě neměli co vydat a on byl nadovolaný, tak mu prostě řekl, ať tam hodí tohle. A on nevěděl, jak to vypadá, tak prostě to tam hodil. Jo, podobně to mohla mít Anička, jo, prostě jako není to úplně... Není to úplně dobrý lifehack ukazovat dětem dát si sáček na hlavu, není to úplně vhodný, není to úplně píčovina, jak oni to na to reagujou, ale není to úplně vhodný. Kdyby prostě nevymýšlela, nebyla v tom mindsetu prostě házet z každý píčoviny, co se jí stane v životě storíčko, z každého zajímavého, tak by se nad tím třeba nejdřív zamyslela, že jo. A prostě spoustu takových věcí, může vás to dovést třeba k challengeům z Fortniteu. Že vypijete galon mlíka, když prohrajete, abyste měli co nejvíc diváků, protože se bojíte, že když nenabídnete něco special k tomu gameplayi, tak všichni odejdou za Artixem, který to umí líp, nebo za Alkanem. Jako byl jsem tam taky, no. Byl jsem tam taky, ale to je neomlouvá. No samozřejmě, že je to neomlouvá, jenom říkám, že to je prostě, že to je prostě nebezpečný. Nebezpečný a je to vysvětlení, proč spoustu tvůrců na YouTube se takhle chovají, no, včetně Dannyho. Protože prostě se toho nemůžou zbavit, ty čísla to je podobný jak prachy, mrdá vám to s hlavou. New Celebrities Doing the Bottle Cap Kick Challenge Compilation, jo, to asi nechci úplně vidět. Instagram. Higr poslal něco z Instagramu. Co to je za přezdívku, Higře? Ježíši Kriste. Dát Nikinu vytanou To tam musím dát, ty vole. To tam musím dát do toho, vole. O můj bože. Neříkáš, dává pitlík na hově špatné, proto aby mohli gamblit a kupovat magnety se strašidelnýma panenkama z jeho obchodu. Jo, no. Den je nasranej, že mu Anička leze do zelí, ty vole, čím víc mrtvejch děcek, tím méně děcek, co mu kupuje magnety a detektory duchu.